každý youtuber, jaký tady je, mám vás strašně moc rád. Od Freescuta po kohokoliv. Nikoho nehejtuju, všechny mám rád. Prostě Freescut je píča černá a já ji strašně nemám rád. Všem říct něco důležitýho. Musím říct, že něco důležitýho. Lidi, já vám musím říct něco důležitýho. Já vám musím něco říct. A musím vám říct něco strašně moc důležitého. Musím vám něco říct. Ale momentálně vám chci něco říct. Ale musím vám něco říct. Musím vám něco říct. Protože musím vám něco říct. A teď vám musím něco říct. Ikaro, to jsem já. A bude mít velkou píču. Protože Ikaro je fakt v píči. Je absolutně v prdeli. Ikaro je absolutně v prdeli. Ikaro je v prdeli. Protože Ikaro, to jsem já, je v prdeli. Dostal na Twitchi ban. Ban na Twitchi. Dostal ban na Twitchi za alkohol. Dostal ban na Twitchi. Ban na za alkoholismus. Dostal ban za alkoholismus. IP ban za alkoholismus. Dostal ban, Ikaro, dostal ban. Dostal jsem ban, vole, hned první Twitch, který to šlo. Twitch jako čůrák, Twitch jako hovno, Twitch jako píča. Twitch je prostě hovno. Ikaro, to jsem já. Ikaro, to jsem já. A Ikaro, to jsem já. Ty píču, já nevím, kdo jsem, kámo. Ikaro, to jsem já. Ikaro, to jsem já. Ikaro, to jsem já. A kdo dostal ban? Nikdo nedostal ban. Dostane ban. Ikaro prostě dostal ban. Ikaro, to jsem já. Co třeba začít dělat nějaký sport, vy hejtři? Který sedíte od konce školy na počítači a umíte psát jenom hejtovací komentáře, že závidíte to, co máme my. Nic jiného nemám. Živá, závidíte to, co se nám stalo. Závidíte Gogovi to, že byl v Americe. No přesně. Závidíte Vaďákovi jeho silver button. Závidím tvojí mámě, že jsem jí tak dobře vymrdal. Nejsem česká svině, jsem kanadská svině. Hej, ty hajzle! To jsi neřek. Je hodně vtipů. Na se bojíme ty píčo, tmy. Ty píčo. Hejtře, nechceš třeba napsat, že se bojím tmy? 7212411173, prosím vás, nevolejte mi. Děkuju. Jak je to možný? Jelikož mám 20 000 odběratelů a nikdo mě nesleduje, jak je možný, že tu ty lidi tady byli? Kdo to dokázal? Na píču se každý rád podívá. Ano, jste to vy fanoušci, který ten YouTube sdílel. Ale vůbec, jsi to ty, vole. To totiž nebylo ono. Nevím, co mám dělat. Já na tuto nejsem absolutně zvyklý. Kill yourself. Nejsem na to zvyklý. To není možný. Hashtag hype. Grázl. Nejsem grázl. Byl jsem na základce. Ale po tuto se momentu... Nejsem grázl, byl jsem na základce. Jsem se absolutně změnil. Make sense. Nikdy neřeknu sprostý slovo v žádném videu. Zamyslete se nade mnou, co... nad sebou... co mi budete psát. Kolik mu je to, vole? Prosím vás, nevolejte mi. Já vám to nevezmu. Mám tady... to nestihnu. To musí být nějak... to musí být nějaký vtip. Já tomu nevěřím, že je někdo takhle blbej. Takhle promiň. Já... nevěřím tomu. Tady mám milion lidí, kteří mi volají a píšou. Já to prostě nestihnu brát. Já nevěřím tomu, že upřímně odmítám věřit. Já nevím, věřit. Co mám dělat, já na to nejsem zvyklý. Vole, prosím vás, nevolejte mi nikdo. Mám tady... Ale tak jdeš nebrečet. Já to nemůžu vzít datle. Do píči. Takhle jsem nikdy nechtěl skončit. Proč mi píšete, že jsem buzna? Já mám přítelkyni. Asi to nedokážete pochopit. Ty mám pocit, že... každý se mě teď má přítelkyni něco neví. Co mám já kurva teď dělat? Prdel! Do města. Každý se mě má prdel. Prdel, každý hi. Mi nadává, že mě zabije. Se nedělím, to prostě nedokážu. Nevydržím to. Každý den milion zpráv, že mě někdo zabije. Milion, ty už jsem byl několikrát napadený. Každý den mi někdo dá pěstí do držky, když jedu do kusy. Jo, jo, jo. Je to normální. Jo, jo. Já se snažím... Ježišmarja, mu double chudák rozsuchal vlasy a... Nechcete mi rovnou napsat, že mě zabijete? Že stojíte venku před barákem jako těch 20 lidí, který mi čumí do okna. Můžu je pozdravit, ahoj. Můžu je zdravit, čumí mi furt do okna. Ale nechápu, proč mi všichni píšete buzno. Když buzna, když to vygooglím. Já jsem si poprskal celou myš. Já
Na tuto nejsem zvyklý. Lidi, já na vás co? Nejsem na to zvyklý. Nejsem zvyklý na to, jak lidi, kteří mě nemají rádi. Já vám něco ukážu, jo? Ty vole, ne. Zase musím dát bacha, aby mi nezabanovali stream. Něco vám skurveně ukážu. Ty král. No fucking way, calm down. Já na to nejsem zvyklý. Calm down. Půjdu tady do té doby, dokud tady nebude nula sledujících. Myslíte si, že šukám prdele? Přesně tak. Měli takhle před sebou kameru a točili se na ulici. Okay. A co tam dělali ty Američani, Kanaďani? Smáli se do té kamery. Jak to bylo v Česku? V Česku ti každý řekne, že nechce v tom videu být, že si čůrák, dá ti pěstí, že nechce být ve videu. A v Americe každý. Hey, video, you man, miss, what the fuck, miss, nigga. No a tady, všem 2000 lidem teď říkám. Kdo je bad? Ty jsi pán! Kdo je bad? Ty jsi pán! Kdo je bad? Ty jsi pán! Prosím vás, nevolejte mi. Vysrat a začít kanadsky. Kanadsky! Kanadsky právě řekl, on právě řekl kanadsky. Okej. Okay. Měl jsi přijít před rodinou, brečel jsem, máš pravdu. Ať ze mě všichni budou mít teď momentálně prdel. No to si vpiš, ty vole. Ať v autobuse hejtovat. Ať ty vole, v autobuse. Ve škole budou hejtovat. Všude vole, na záchodě tě budou hejtovat. Píči. Už je po 10. hodině, takže můžu mluvit sprostě. Nevím, jestli opilej. Jasně. Agregalus, vole. Agregalus. Můžete minutu nepsat žádné sprosté slova, nikomu nenadávat, ať kdokoliv udělal cokoliv. Vydržíte nepsat sprostě. Vydržíte to nepsat sprostě. Smazal jsem ti videa, dobře. Dobře. Smazal jsem ti videa, okej. Okay. Nic se neděje, že jo. Kdybych shodili do autobusu videa. Viděli do autobusu videa. Do autobusu videa. Jo, pohodě. Vy jste se narodili v roce 2000. Vy nevíte, co je to černobílej telefon. Vy nic nevíte. Nevíte nic o druhý světový válce. Ale představte si, že byste žili v Česku v roce 1939. 1939, kdy začala druhá světová válka německým napadením Polskem. Německo vedl Adolf Hitler, který napadl Polsko. Hodina dějepisu. Myslím si, že byste žili v Česku v té době a napsali tuto, tak jste absolutně hned mrtví během jedné minuty. Mám rád svůj gang. Tak Ikaro gang. Potřebuji písničku na nějaký sklidnění. Wow. Co tam máš? Pěkný, máš mobil, gratuluju. Mobil má dneska skoro každej, bro. Všichni půjde na vězení. Fajn, Kironete, uvidíme se na Gitakonu. Ty vole, děláš si prdel? Děláš si prdel? Co máš dělat, prdel? Já tomu odmítám věřit. Jo, koukám. Děkuji moc, nice konce, jsem za 300 korun. Ukonči to, pane bože, prosím. Ondřej, prosím. Kurva, přestaňte vydávat prachy! Děkuji, ven, 130 korun. Přestaňte vydávat peníze, nepotřebuju.